Milí odběratelé, moc si vážím toho, že chcete odebírat mé videa a všechny oficiální videa, které od teď do velké budoucnosti budu sdílet, tak to bude na mém novém YouTube kanále, na který najdete odkaz tady pod videem. Tento budu rušit, tento je právě na mém starém mailu a celé to budu rušit. A proto vám dávám toto video, abyste se stihli přehlásit na ten můj nový kanál, kde už dneska v 18 hodin budu sdílet premiéru videoklipu k písni Severská. Tak ať vám to neuteče, přihlaste se tam a všecko stihnete. Já mám trošku nakřáplý hlas, protože včera byla oficiální premiéra tady v Mořkově a bylo to boží, právě jsem vstala, tak vás chci o tom informovat a těším se tady na vás na tom novém YouTube kanále tady pod videem. Jo, tak se tam přehlaste, dejte odběr a jedeme dál. Čau.